Sakra, myslím, že někdo má jet se mnou. Zabiju tě! Teď si mě fakt nasral! Taky doufám. Dobře se vyspi. Kde pak si? Asi tě najdu. Detektiv Norman, počkej tady. Hovado! Jau! Kreténe! Jo, Don Salieri je hodný člověk. Mám tě! Kreténe! Je tady! Kam si myslíš, že jdeš? Prosím, ne! Nestřílej, vzdávám se! Teď si mě fakt nasral! Kreténe! Jau! Mám tě! Fajn, pane, máte plnou. Du kannst nicht treffen, was du nicht siehst. Der Commander muss sofort informiert werden. Bereich gesichert. Běžte si po svém. Ah! Der Commander muss sofort informiert werden. Je tady! Vyříznu ti srdce!